krásné nedělní poledne vám přeji. Děkuji, že sledujete Party na CNN Prima News, že jste si počkali. Nabízíme velkou politickou diskuzi. Mými hosty ve studiu jsou pan Jan Skopeček, místopředseda poslanecké sněmovny z ODS. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Rádo se stalo pan Jakub Michálek, předseda poslaneckého klubu Pirátů a místopředseda ústavně právního výboru. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pan Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO a místopředseda hospodářského výboru. Dobrý den. Pěkné poledne. A pan Jan Hrnčíř, místopředseda rozpočtového výboru a poslanec SPD. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Panové, vítám vás ve studiu. Pojďme rovnou na to první téma, které jsem slibovala už v úvodu Partie, a to je rekordní schodek rozpočtu 420 miliard korun. Je to méně, než umožňoval zákon, ten byl stanoven na 500 miliard, ale je to nejvíc v historii České republiky. Poprosím vás na začátek o krátké hodnocení toho stavu, pane Skopečku. No, samozřejmě strašlivé číslo, to, že to nebylo 500 miliard, to jsme věděli dopředu. A paní ministryně Schillerová ty rozpočty vlastně nebo hnutí ANO obecně ty rozpočty nafukovalo vždycky tak, aby mohlo na konci říci, že se utratilo méně. Nicméně to byla taková hra jenom pro média a pro voliče. Nicméně to číslo je skutečně opravdu hrozivé a nejhrozivější na tom je, že to číslo neskončí jenom ve chvíli, kdy skončí covid, jak na něj svádějí předchozí vláda téměř všechno špatné, co se v naší zemi událo, ale ten rozchodek budeme mít problém srážet dolů i v následujících letech, protože samozřejmě není spojen jenom s covidem, ale jsou v něm zabudovány všechny ty špatnosti a nedobré věci, které ve veřejných financích. Dostaneme se k tomu konkrétně i k těm vašim plánům. Pane Michálku, vaše krátké hodnocení toho čísla, když jste se ho ve středu od pana ministra Stanjury, kde byste tak dozvěděl? Já myslím, že všechny strany pěti koalice, které přebírají vládu, tak si uvědomují, že přebíráme vládu ve velmi těžkém stavu, kde ty finance nejsou vůbec dobré, stát je zadlužen. A určitě chceme zrychlit to tempo, kterým se odbourává schodek rozpočtu oproti tomu, co je připraveno. Ale jedna věc je, že stát očekává další mimořádné příjmy, které v podstatě vyplynou z toho, jak se zdražuje všechno na trhu, jak se zdražují energie, jak se to promítá do dalších cen. A to se samozřejmě promítne i do vyššího výnosu, který stát bude mít z daní. Takže ono částečně se to promítne i do, řekněme, o něco lepší bilance v příštích letech a současně budeme muset řešit, jakým způsobem to lidem kompenzovat, ať už pokud jde o ty energie, nebo pokud jde o růst platů, tak aby se nesnižovala reálná úroveň jejich života. Vaše hodnocení, Patriku Nachera, prosím. Toho schodku, který vznikl za působení. Já to hodnotím v nějakém kontextu. Když mi řeknete a přijdu sem do studia, nežil jsem tady poslední 3 roky, 4 roky a řeknete mi minus 420 miliard, tak je to velký, vysoký schodek, neakceptovatelný. Ale v kontextu toho, že tady byl covid, v kontextu toho, co se tady děje v poslední 2,5 roku, s tím, že ten schodek byl naplánován na 500 miliard, je o 80 miliard nižší, i přesto, že se jenom v tom roce dalo do covidu 360 miliard, rekordně se snížily daně, rekordně se investuje. My z ODS, která je teďka v koalici, byla v opozici, tak jsme přece zrušili superhrubou mzdu, to znamená, lidem zůstalo více peněz, aby si oni mohli utrácet. Zvýšily se platy učitelů, hasičů, policistů, celkem razantně. My jsme 6. nejméně zadlužená země v Evropské unii, tak z tohoto kontextu já to nehodnotím tak krizově jako kolegové. A to tempo toho růstu, toho zadlužování, na které právě upozorňují ekonomové, že možná jsme 6. nejméně zadlužená země, ale děsí je to tempo. Ale jaké tempo, když přebíralo v roce 2014, ANO šlo poprvé do vlády, tak zadlužení bylo nějakých 44% vůči HDP. Před covidem se to snížilo na 29, kdyby tudíž tady nebyl covid, tak jsme dneska třeba někde na 25% zadlužení HDP. Tím covidem se to vrátilo zpátky samozřejmě. Kolegové taky budou muset prostě dávat prostředky do řešení covidu. V některých momentech bude nižší výběr, někde se třeba bude něco zase zavírat, to my nevíme. A dneska jsme na 43,5% vůči HDP. To znamená, jsme pod tou mírou, kdy to hnutí ANO přebíralo, to znamená k poměru, bavíme se vždycky o poměrech, to mají určitě kolegové rádi, že to je o procentech, ne o absolutních částkách, tak jsme na tom lépe než v roce 2014. Pane Hrnčíř, prosím, to hodnocení krátké, když jste se dozvěděl to číslo. Jenom v rychlosti, co mě děsí daleko víc, tak je to zadlužení těch 2500 miliard toho státního dluhu, musíme se na to dělat jako celek. Samozřejmě za ty 2 roky to zrychlilo z 28% vůči HDP na 41%, to je samozřejmě moc. Co mě
mě ještě vadí, že vláda ta minulá, to znamená hnutí ANO a ČSSD, tak si půjčovala na krátkou dobu, to znamená financovala ten státní dluh třeba 7, 10 měsíců a podobně, když to dobří hospodáři si půjčovali třeba na 10 roků. To znamená, že my potom jsme nuceni rychle splácet ty minulé dluhy, musíme si půjčovat a samozřejmě tím, jak se víc zadlužujeme a roste inflace, tak samozřejmě si půjčujeme za vyšší úroky. A ta dluhová služba velice razantně roste, už jsme přesáhli 50 miliard za rok, očekávám, že letos to bude alespoň 70 miliard a můžeme se dostat třeba za rok na 80 až 100 miliard financování toho dluhu a to jsou jenom úroky a nesplácíme jistinu. To je problém. Pane Skopečku, k plánu vlády. Vy chcete na příští rok snížit schodek rozpočtu o 80 miliard zhruba tak, aby to bylo pod 300 miliard korun. Je to velmi ambiciózní plán. Jak to chcete udělat, aby to nebolelo občany? No, chceme to udělat zejména na provozu státu. Konec konců, já jsem v kontaktu i s paní předsedkyní poslanecké sněmovny. I poslanecká sněmovna je rozpočtovou kapitolou státním rozpočtu a všechny rozpočtové kapitoly, všechny úřady, včetně poslanecké sněmovny, prostě budou muset začít šetřit a musím začít šetřit na těch úřadech, primárně na tom státu na sobě, který neuvěřitelně za ta poslední léta nabopnal. A jenom říkám, my se. Promiňte, ale poslanecká sněmovna už má více místo předsedů, tudíž i větší. Ale jde o celkový rozpočet toho, kolik utrácíme na zahraniční cesty. Já jsem třeba přišel s návrhem, abychom na krátké zahraniční cesty třeba do Bruselu, kam jezdí často poslanci, nelítali první třídou, jak bylo zvykem, ale lítali jsme druhou třídou. Podle mě to jsou věci, kde možná neušetříme ty miliardy, ale pokud nezačne stát přemýšlet a my všichni nezačneme přemýšlet, že lze šetřit i tímto způsobem, tak podle mého názoru se nikam nedostaneme. Těch 80 miliard a já chápu, že je o tom mediální bitva a že to média zajímá, ale já říkám, to je teprve rozcvička pro tu vládu, protože ta hlavní bitva, ten hlavní souboj, ten hlavní zápas bude v nadcházejících letech. My ten rozpočet na příští rok máme skutečně šanci ovlivnit a změnit jenom do určité míry. My nejsme schopni měnit a snižovat mandatorní výdaje, ke kterým potřebujeme měnit zákony. Na to prostě ta nová vláda, která do těch pozic přišla před pár dny, to nemá šanci udělat. My máme šanci uspořit opravdu pouze provozní výdaje. Máme šanci ušetřit některé výdajové položky typu dotací a subvencí podnikatelským subjektům. Omezený počet z těch výdajů jsme schopni na ně sáhnout. To, co bude rozhodující, je, do jaké míry tady budeme mít ekonomické prostředí, politickou stabilitu a vůli a schopnosti ušetřit na mandatorních výdajích v následujících letech. Proto jsem se na to ale ptala, než 80 miliard. Ale i to je důležité, pane Skopečku. No, určitě. Protože 3/4 rozpočtu zhruba jsou mandatorní výdaje dané zákonem, na ty sáhnout nemůžete. Je tam navíc také výdaje 15 miliard plus, jak řekl pan ministr, na důchody a energetickou pomoc, tak tam je ještě dalších 15 miliard. Kde to chcete vzít, aby to nebolelo občany? Jak jsem znovu říkal, na provozu. Každý ministr má dneska za úkol ve svém rezortu hledat úspory ve provozních výdajích a v dotačních platí titulech. Platí 6%? Prosím? 6% úspora platí tak, aby jsme v rámci celé vlády, celého všech těch úřadů dosáhli to snížení pod těch 300 miliard, protože to je důležité i ve smyslu toho, co se dneska děje s inflací. Přece ty schodky nekritizujeme jenom proto, že se zadlužujeme naše děti, budoucí generace, ale kritizujeme i proto, že ta předchozí vláda přifoukla tu vysokou inflaci, kterou dneska v České republice máme a de facto přes ty neskutečně nesmyslně velké výdaje v uvozovkách krade lidem jejich úspory. Nechám vás reagovat, pane Nachare. Pane Michalku, jaká bude pozice Pirátů tady v tom vyjednávání o rozpočtu? A ptám se třeba teď i na zrušení superhrubé mzdy. Sedíte tady 4 zástupci stran, ODS, ANO i SPD podpořilo v tom minulém volebním období zrušení superhrubé mzdy a zvýšilo ten schodek. Budete chtít tlačit i tímto směrem? No tak asi všichni tady si pamatujeme na tu situaci a máme na to jasné názory. My jsme to považovali za historický omyl vlastně v situaci, kdy máme deficit 420 miliard korun, tak 100 miliard z toho jsou ty peníze, které tedy se daly občanům. Ano, chápu, ale je to samozřejmě hezké snížit daně, ale nemůže to být na dluh. To si myslím, že dobrý hospodář si musí vyhodnotit, že to způsobí v budoucnu další a další problémy, protože budeme muset ten dluh splácet i z úroky. Čili jsou to, zatěžujeme tím naše děti, přinášíme tím do budoucna problém. Ale k tomu se nechci vracet, protože se stala v minulém volebním období. To chápu, ale proto mě zajímalo, jestli budete chtít tlačit tím směrem teď. Vláda řekla, že pokud jí k tomu nedotlačí okolnosti, tak nechce zvyšovat daně. Chce ponechat daně takové, jaké jsou, nechce občanům přitěžovat v této situaci.
My jsme ve volební kampani upozorňovali na to, že ta situace státu nebude dobrá a že nějakým způsobem by bylo žádoucí to revidovat. Nicméně respektujeme, že proběhlo vyjednávání a výsledkem toho vyjednávání je koaliční smlouva a programové prohlášení vlády, kde nic takového není. Ale co já ještě chci doplnit k tomu v úvozovkách šetření. Je důležité, aby to nebyly takové ty slepé škrty. Všichni musí ušetřit 6% teď hned v tomto roce, ale musíme si uvědomit, že dobrý hospodář nad tím přemýšlí i v delším horizontu. Když to řeknu jednodušším způsobem, v Poslanecké sněmovně máme špatná okna. V Poslanecké sněmovně topíme elektřinou. A kdyby žádný hospodář nad tím s ním přemýšlel, tak by provedl opatření k tomu, aby se tam zavedla lepší okna, aby se vyměnila, aby tam neunikalo teplo a tudíž by se spotřebovalo méně elektřiny. Teď popisuje to opravdu reálný stav? Teď popisuje reálný stav například ve své kanceláři a v prostorech, ve kterých fungujeme. Poslanecká sněmovna tedy opravila fasádu v minulém volebním období, ale už nevyměnila okna. A to si myslím, že není šťastný přístup a povede to, kdybychom učinili tato opatření skutečně na všech úřadech, tak to samozřejmě znamená, že musíme vynaložit větší investice na začátku, ale potom každý další rok se nám to vrací a ta návratnost je už třeba po několika málo letech a pro stát by to tímto způsobem bylo výhodné. Takže určitě si myslím, že při plánování těchto výdajů a vláda se taky ve svém programovém prohlášení zavázala, že nechce snižovat investice, protože vnímá, že jsou důležité právě pro investice do budoucnosti, tak vždycky se dívat nejenom na to, abychom slepě snižovali výdaje, ale abychom realizovali projekty, které mají pro občany návratnost, takže ušetříme v nějakém střednědobém horizontu. Pane Nachre, vaše paní ministrině bývalá Alena Schillerová kritizuje vládu za tu její ambiciozní snahu pokrátit ten schodek toho rozpočtu. Říká, že to není proveditelné. Je to fér tak to vlastně dopředu útočit na vládu? Protože koalice zatím neřekla, kde. Já mám tady tolik poznámek, že jsem překonal podle mě Václava Klauze, to jsem si dělal, co kolegové. Říkáte vždycky, že jste nesedíte. No, že jsem překonal rekord, jsem ještě neřekl, ale mandatorní výdaje, že 2/3 jsou mandatorní výdaje, no tak to přece kolegové vědí, tak v té Poslanecké sněmovně sedí. To znamená to, že oni říkali, já jsem se na poznámku 60 až 120 miliard, že proškrtají před volbama v rámci kampaně, jak jsou zodpovědní a my nezodpovědní, tak přece věděli, že 2/3 jsou mandatorní výdaje a že se není možné takhle změnit zákony a nastavit to jinak. To znamená, že tenkrát říkali 60-120 a teďka přicházejí s tím, no ale my máme tady 2/3 mandatorních výdajů, máme jenom omezené množství, kde můžeme škrtat a podobně. To znamená, že bylo by fér říkat tu retoriku stejně, být konzistentní. Tady potom zeštíhlení a proškrtání, já s tím souhlasím. Ale měla by teda ta vláda a ministři začít u sebe. Vy máte rekordní počet ministrů, že se nevejdete ani do té jedné řady v Poslanecké sněmovně, takže ten váš kolega bude sedět někde u místopředsedy kolegy Skopečka nahoře o patro výš, protože tam nevejdete. Máte nově politické náměstky, nový rekordně počet místopředsedů. Já kvituju to, že kolega Skopeček chceš ušetřit v té svojí zodpovědnosti na těch zahraničních cestách, takhle by to mělo vypadat. Ale vy právě protože vás je 5, tak potřebujete to prostě rozdělit, takže kýnete. A teďka ve vztahu k těm státním úředníkům je to trochu jakoby nefér. Já s těmi škrty obecně souhlasím ve státní správě, ale pak vy musíte jít příkladem a ne, že vy kynete a všem ostatním pod váma řeknete, ale tady vám to proškrtáme, tady budeme vyhazovat a podobně. Když se dostaneme k těm jednotlivým počtům, tak jsem si pro kolegu Skopečka, s kterým jsem už po čtvrté v televizi, připadal přesně graf nárůstu počtu lidí ve veřejné správě, že to není o státních úřednících, kteří dávají ty štemply, ale že to je o zaměstnancích v regionálním školství, bezpečnostních složkách a podobně, klidně tady můžu ukázat. A poslední reakce tady na kolegu, pokud jde o obsluhu státního dluhu, tak ten je nižší, než byl v roce 2009, než byl v roce 2013. Je to 0,7% ve vztahu k HDP a je to 42 miliard, zatímco v roce 2009 to bylo 44,5 v absolutních částkách, takže vůči HDP to znatelně kleslo. Obsluha dluhu. Nechám vás, pánové, reagovat, pana Skopečka i pana Michálka. Pan Hlčíř, kde by šetřila SPD? Tak. Když říkáte, ten dluh je velký, kde šetřit? Jak se díváte na snahu vládní koalice? Samozřejmě ten nárůst počtu těch státních zaměstnanců, a nejenom státních úředníků, ale obecně státních zaměstnanců, tady byl poměrně velký od toho roku 2013, 2014, kdy vláda ANO a ČSSD nám tady vládne těch 8 let, tak
asi 76 tisíc státních zaměstnanců přibylo. Nemám pocit, že bychom se nějak zvětšili, že bychom byli jak Etiopie svého času, která narostla o 50% obyvatel ze 60 milionů na 90. Nic takového se nestalo. Máme tady digitalizaci, jsme v 21. století, to znamená, spíše bychom měli těch státních zaměstnanců v tom eráru prostě ty počty snižovat. Myslím si, že takový velký nárůst není adekvátní a myslím si, že to byla chyba, to jsou ty peníze. To znamená, když budou nějaké odchody do penzí, je potřeba už neobsazovat ty pozice a postupně prostě zeštíhlovat ten stát. Já si myslím, že to cesta jako je. Jinak, co tady zaznělo, Konkrétně, kde, u koho? Tady zaměstnanci, příslušnosti bezpečnostních sborů, vojáci z povolání. Ještě chci říct, máme více státních zaměstnanců o třetinu než třeba Rakousko přepočtu na obyvatele. To je taky taková zajímavost docela. Jo? To znamená, podívat se třeba u nich, jak to dělají, že u nás to nejde. A ještě chci říct jenom jednu věc. Když pan kolega Skopeček zeškrtá všechny zahraniční cesty, že budou všichni jezdit do Bruselu na kole, a to už bude nejlevnější, tak to nevykompenzuje to, co budou stát ty ministři a těch 72 jejich úředníků v první vlně navíc. Tolik peněz se neprojezdí, ta sněmovna neprolítá tolik peněz za rok, co budou stát i ti ministři a ti jejich úředníci, kteří jste mluvě v prvním týdnu zřídili. Nechám reagovat pana Skopečka, pan Michálek. Já půjdu do Bruselu na kole velmi rád, protože jsem cyklista. Nikdo nebude asi jezdit do Bruselu na kole na jednání. Tak bohužel jako reaguju na retoriku kolegu. Prosím vás, to byl jenom příklad toho, kde chce ušetřit poslanecká sněmovna nebo můj návrh na částečnou úsporu. A kolik se tím ušetří, Když se podíváte, na kolik je rozdíl mezi letenkou v první třídě do Bruselu a v druhé, tak jsou to prostě tisíce korun. To není malá úspora, to záleží samozřejmě na počtu cest. Je potřeba přiznat, že třeba v minulém roce poslanecká sněmovna téměř nevyjížděla, protože prostě z důvodu omikronu nebo z důvodu covidu nebylo kam. Ale prosím vás, to je jenom jeden příklad, na kterém jsem chtěl ukázat, že skutečně budeme muset šetřit leckde. A chtěl jsem říct, že i poslanecká sněmovna, kterou v tuhle tu chvíli já reprezentuju, kdybych reprezentoval jiný úřad, tak vám řeknu příklad z jiného úřadu, a teď reprezentuju poslaneckou sněmovnu a i poslanecká sněmovna na svém provozu, na své činnosti bude muset ušetřit nemalý peníz, protože prostě ten úkol budou mít všechny úřady, všechny instituce našeho státu tak, aby skutečně jsme začali šetřit na jejich provozu. Bude stát asi 3 miliony korun ročně sněmovnu navíc. Pane Michalku, jste chtěl reagovat na pana? To je na zvážení hnutí ANO, jestli ho chce obsazovat. Samozřejmě není to potřeba. Ale já jenom chci říct, že zase nepřistupujme k tomu slepě. To, že najmeme nové lidi na věci, které jsou potřeba, je správně a ne špatně. Posuzovat to, že dochází někde k nějakému zvětšení bez kontextu, to opravdu souhlasím i třeba s kolegou Nacherem, že to by nebylo šťastné. Řeknu příklad. My jsme prosadili, že máme ministra pro legislativu. To tady bylo historicky za vlády třeba prezidenta Miloše Zemana, když byl předsedou vlády. Tento člověk má na starosti, aby ministerstvo zdravotnictví neprodukovalo opatření ve vztahu ke covidu, která jsou protiústavní a která pak budou rušena ústavním soudem. A samozřejmě tam se to seká. Přijde to na legislativní radu vlády, diskutuje se nad tím a ty zmetky se tam odstraňují. V minulém volebním období bylo vydáno přes 30 protiústavních rozhodnutí ministerstva zdravotnictví, která byla následně zrušena příslušným soudem. A podívejme se na ty ekonomické dopady, které to má i do rozpočtu, protože jedno z těch opatření bylo zavírání obchodu. To znamená, zavřely se obchody a ty lidi přestali v tu dobu vydělávat a odvádět peníze do státního rozpočtu na příjmovou stránku. Čili stát tím přišel o obrovské, obrovské peníze a my už nechceme, aby do budoucna byl lockdown, aby se omezovala svoboda lidí. Potřebujeme se na to připravit a ten člověk, který tam sedí a který to hlídá, aby to bylo legislativně a věcně v pořádku, aby to bylo odůvodněné, přiměřené, tak ten má obrovskou přidanou hodnotu pro Českou republiku. O tom jsem 100% přesvědčen. Pane, vy se hlásíte o slovo, prosím. Jenom krátce, já jsem ještě něco zapomněl. Ono to totiž má tu symbolickou hodnotu. To, že když někdo hlásá, že chce zeštíhlovat a pak sám nabírá, tak to působí špatně. Já dám příklad úřad vlády. Za předchozí vlády Andreje Babiše počet zaměstnanců úřadu vlády klesl o nějakých 260, 267, nechytejte mi za slovo. V této chvíli vy jste ani nezačali a už tam máte plus 74. To znamená, to je nějaký symbol, který směřuje směrem navenek. Pokud jde o ty platy, přece nechcete říct, že zvýšením platů, že základnou pro inflaci bylo zvýšení platů. To jako by říkáte, lidé dostali víc a my jsme a tím se nastartovat ta inflace. Ne, ta inflace je celoroční, je celoplanetární, bych řekl.
je dovezená ze zahraničí, zejména. Mimochodem, mají Češi jako konzervativně uvažující lidé, mají rekordní úložky v bankách. Oni ty vyšší platy nerozpustili, že by to utratili a tím vlastně tu inflaci rozjeli. Přes 3 biliony korun, to je rekordně po revoluci, mají v bankách uloženo. To znamená, že vy vlastně říkáte, ten, komu se přidalo, tak vlastně může za to, že tady je ta inflace, což není pravda. Pane Skopečku, ještě prosím reakci. Reakci. Jako mně přijde naprosto neuvěřitelné, že skončila vláda, která přijímala 10 000 státních zaměstnanců jako navíc oproti tomu, než nastoupila. A převtěla se do kritiky ve chvíli, kdy na úřady přichází nová vláda a z důvodu toho, že ty úřady jsou zakonzervované zákonem o státní službě, že tam jsou prostě lidé, kteří přišli z Agrofertu, kteří přišli z Hnutí ANO, kteří přišli od sociálních demokratů. Takže si tam ty ministři vemou pár lidí jako na to, aby vůbec mohli začít něco dělat. Tak tu kolega přijde z grafy. 10 000 státních zaměstnanců, 10 000 státních zaměstnanců prostě přijala předchozí vláda. A bavme se o tom, jestli skutečně ten počet vedl takovému růstu kvality školství v regionech. Jestli to skutečně ten počet policistů vedl, nárůst počtu policistů vedl k poklesu bezpečnosti. Prostě 10 000 nových státních zaměstnanců, kteří se platí z rozpočtu, tu máme díky předchozí vládě. Co se týče úspor, za jejich vlády máme jako rekordní tempo, rekordní míru zadlužení. My jsme sice šestý nejméně zadlužení v porovnání s Evropou. To bychom se mohli bavit o tom, nebo mohli bychom se bavit o tom, jak ta Evropa hospodaří, jestli je to úplně ten nejlepší region, se kterým se srovnává. Ale všichni přece víme, za jakou cenu. Vysáté státní rezervy nebo rezervy ze státních podniků, rozpuštěný privatizační fond. Tímito účetními operacemi si vylepšovalo hnutí ANO výsledky hospodaření. A všichni dobře víme, že když kolega Nacher mluví o poměru zadlužení vůči hrubému domácímu produktu, že se to nesnižovalo kvůli tomu, že by snižovali kolegové dluh, ten navyšovali i v době ekonomického růstu, ale protože zažívali období poměrně rychlého tempa ekonomického růstu. Čili ten podíl jim nesnižovala nižší objem dluhu, ale snižovalo jim to, že rostl hrubý domácí produkt. Takže to jsou skutečně naprosto neuvěřitelné zavádějící informace, zavádějící věci, které vlastně s realitou nemají cokoliv. Ne, to jsou konkrétní čísla a je legitimní, a teď to pan Skopeček tady řekl poprvé, protože stále mluví o státních úřednících a diváci si pod tím představují toho státního úředníka, co kontroluje náš život, dává ty razítka. Ale my se tady bavíme o tom, že jsou to, jak jsem řekl, já jsem to ten graf už tady ukazoval, zaměstnanci v regionálním školství, příslušníci bezpečnostních sborů, u těch státních zaměstnanců tam došlo k poklesu. Už jsme si to probírali třikrát a probírali a probírali. A je legitimní ta debata, jestli teda má být méně policistů, jestli má být méně lidí. Například na ministerstvu financí stále máme lidi, kteří mají řešit elektronickou evidenci tržeb, kteří tam přibyli v řádu stovek prostě a do dneška tam jsou. Které předpokládám, že se jich teda pan ministr zbavíte, že protože chvíli, kdy EET nebude pokračovat. Fungovat, že odejdou. Ale přestože EET už celou řadu měsíců nefunguje, přesto tam tito noví úředníci, které hnutí ANO přivzalo, jsou naštěstí, aspoň s odchodem paní ministrně Schillerové odešly ty fotografové. To je první krok k tomu, že budeme zeštíhlovat. Tak státní zaměstnanců, proti šedé ekonomice, pak rušíte EET, který zefektivnilo výběr daní. Tak já, když tady pan kolega se tak rozdělal, tak já připomenu ty projekty, doufám, že na ně navázíte, jako je S-karta, IZIP, solární barony a podobně. Takže platy jsou ty věci, které tady byly předtím a museli se vyjmout. Biopaliva jste zapomněl jmenovat. Platy státních zaměstnanců, těch lidí, o kterých jste tady mluvili a které chcete redukovat, jak jsem pochopila. Někteří dostali přidáno méně, než jim slíbila vláda Andreje Babiše. Někteří vůbec jsou nespokojení, jako například učitelé nebo i státní zaměstnanci, jejich odbory se bouří. Vám všem se ale od 1.1. zvedl plat jako ústavním činitelům o 6%. Vláda chce v legislativní nouzi platy zmrazit na úroveň roku 2021 od 1.2. Ale ministr Šalamoun říká, že to je možná protiústavní. Jak tomu máme rozumět? No určitě je to protiústavní ve vztahu k soudcům. To je zcela evidentní a když se podíváme na konkrétní nález ústavního soudu, tak já chápu, že to lidé vnímají jako nepopulárně, ale v okamžiku, kdy se soudcům zvedl plat, ústavní soud řekl naprosto jednoznačně, že pokud zákonodárce chce
chce snížit plat soudcům, tak to musí udělat nějakým předepsaným způsobem. A ten postup se nevyužil. Tak v této části se obávám, že to je problematické. Ale ten zákon ještě není schválen. Myslím si, že nejsou ani splněny podmínky pro jeho projednání v legislativní nouzi, protože tady nehrozí žádné velké zásadní materiální škody. Já si myslím, že ten zákon by se projednat měl, ale je potřeba ho v poslanecké sněmovně upravit tak, aby obstál u ústavního soudu a ne aby to skončilo jako blamáží, která tady byla za minulé vlády. Jestli si pamatujete, jak to musela řešit potom paní kolegyně Válková, kdy se soudci soudili se státem. A ve výsledku by to mohlo stát vést k tomu, že všichni budeme muset platit navíc ještě úroky za to, co se provedlo v rozporu s ústavou. Takže povede postupujeme se podle racionálně. Vás, pane Michalku, zmrazení platů ústavních činitelů a i ústavních činitelů vás jako politiků, poslanců. Povede se Já to? Já věřím, že se to podaří, protože je to zákon, který jde z vlády. Vláda má 108 poslanců. Akorát si myslím, že by měla proběhnout diskuze o těch legitimních výhradách tak, aby to skutečně bylo korektní v souladu s naším právním řádem, protože přeci jenom, když jsme kandidovali ve volbách, tak všichni jsme říkali právní stát a teď pokud a povede někdo se to od konkrétně toho prvního, druhý? Upozorňuje na to, že je v rozporu, myslím si, že tento termín není moc realistický. I když to slibuje vláda, i když to pokud slibuje pan premiér? Pokud by byla dohoda s opozicí, tak to samozřejmě může projít v režimu paragrafu 90 a to schvalování může být velmi jednoduché, ale to je věc, o které se bude muset vést jednání. Nechám opozici reagovat, pane Skopečku, povede se to od prvního druhý. I to, když slyšíme pana Šalamouna, výhrady například předsedy nejvyššího soudu nebo soudcovské unie. Já souhlasím s tím, že pokud bude dohoda, pokud to bude tím zrychleným způsobem, tak to možná stihnout je. Nicméně pro mě je důležitější ta obsahová věcná stránka. Já jsem prostě přesvědčen, že chceme-li a říkáme, že si stát, že je nadpoměrný, tak je přirozené, že i v té státní sféře, i politici, i všichni ústavní činitelé prostě si ty platy zmrazí, to považuji za přirozené. Nicméně já jsem velmi proti tomu, abychom vybírali z té sféry nějaké skupinky, kterých se to prostě jako nedotkne. I soudci žijou v této zemi, i soudce platíme z daní. I na ty platy soudců nejdříve museli vydělat lidé v soukromém sektoru, ať už občané nebo firmy. A ve chvíli, kdy prostě se té ekonomice nedaří tolik, tak prostě nemůže být v tom státě jedna vybraná cílená skupina, která si prostě bude žít absolutně mimo jakýkoliv ekonomický vývoj. A ty výhrady k tomu, že to je možná proti zákonu, proti ústavě? Tak já dobře vím, to bylo i v době vlastně Nečasovy vlády, který rovněž se sahlo na platy soudců, tak ústavní soudci to shodili, ale jako já si myslím, že vzhledem k nějaké logice a férovosti se o to ta vláda musí pokusit znovu. Jak bude postupovat opozice? Umožníte vládní koalici 108 projednávat ten zákon v té takzvané 90? Neumím teďka říct, protože nevím, co sám pošle vláda. Já začnu smířlivě, souhlasem s kolegou Skopečkem naprosto. Dochází tady k absurdní situaci, kterou nám vyčítají občané, že my si rozhodujeme o svých platech, ale zároveň dochází k absurdní situaci, že ty soudci těmi rozhodnutími také si rozhodují o těch svých platech tím, že oni sami sebe vymezí a řeknou, vy si to snižujte, ale nám to snížit nemůžete, nebo vy si to zmrazte, nám to zmrazit nemůžete. Co mě na tom mrzí je, že to je druhý nebo třetí případ toho, kdy současná vláda jinak reagovala, když byla v opozici, jinak, když je ve vládě, jo? Protože tam už ten návrh týkající se zmrazení platů byl, bohužel v Senátu neprošel. Stejně tak jako klouzavý mandát, já jsem ho objevil v programovém prohlášení, také už byl, už to mohlo být dávno hotové, v Senátu to neprošlo, kde má většinu současná koalice. Stejně proto i senátoři zahnutí stejné, ano, Senátu proti tomu. Ne, ty se zdrželi, ale oni tam nejsou většina. To je jedno, ale. No, ale jde to za, většina. Jde to i za vámi. Ne, to není pravda. Většina, to má klouzavý mandát, zmražení platů, NKU, která má kontrolovat veřejnoprávní média a tak dále. Tady je prostě celá řada věcí, které už tady byly na stole. Bývalá opozice, současná koalice byla proti tomu a teďka, když je ve vládě, tak s tím jako přijde a teďka my to tady teďka rozbalíme a uděláme to a vlastně kopírujou to, co už mohlo dávno být, takže my bychom se o těch platech vůbec nemuseli bavit. Kdyby to Senát nezabil, tak teďka od 1. ledna jsme mohli mít zmrazené platy. Já s tím jinak souhlasím, prostě my žijeme v tom prostředí. A my jsme se dokonce s kolegou Michálkem bavili o tom, a nevím, proč to skončilo, že by ty platy ústavních činitelů byly navázané na nějakou nespochybnitelnou veličinu, jako je třeba hrubý domácí produkt.
Tudíž bychom tyhle ty debaty, které se vrací permanentně jako bumerang před každými volbami, nemuseli vést. Prostě jde HDP nahoru. Ten zákon, který stanoval ten vzorek. On je automat. My se k tomu vracíme znovu, to je to neštěstí. Pane Hrnčíři, podpoří hnutí SPD tu snahu vládní koalice zmrazit platy na úroveň 2021? My jsme tohle navrhovali už na začátku minulého období. Je to opakovaný návrh SPD na zmrazení platů. Samozřejmě, pokud nepodpoříme paragraf 90, no, tak se tady o tom můžeme dohadovat ještě půl roku. Myslím si, že by to nemělo smysl, to znamená, v této fázi už vlastně došlo k tomu navýšení, to znamená, my to musíme zastavit teď co nejdřív, to znamená paragrafu 20, ano. Také nesouhlasím s tou iniciativou těch soudců, kteří říkají prostě, když stát bude v bankrotu a nebude vyplácet důchody třeba, tak jako na naše platy se sáhnout nesmí. No, mně to připadá absurdní, prostě jako není možné, aby parlament nedokázal prostě zmrazit platy lidem, kteří prostě pro ten stát pracují, i když jsou to soudci, mně se to nelíbí tenhle způsob. A ještě, co se mně nelíbí, já bych v tom zmrazování šel trošičku dál, protože už se dostáváme do situace, kdy třeba náměstci ministrů berou vyšší plat než ministr sám, což mě přijde taky trošku absurdní, na vyšších náměstků je podstatně víc třeba než těch členů vlády, to znamená, je to takové, jako zmrazujeme platy tady části ústavních činitelů, ale v podstatě té většině to roste a pak se dostáváme do takových absurdních situací a ty úspory státu jsou samozřejmě výrazně nižší. Přikivuje pan Skopeček, pan Michalek. Já jsem chtěl říct, že to není zmrazení platu, je to snížení platu. Tam se navrhuje snížit to na tu předchozí úroveň a ty platy u těch soudců vzrostly. Úroveň pokud by to bylo roku 2021. Pokud by to zmrazení neřeknou ani nic, jo? Ale bohužel takhle, jak je to napsané, tak to nerespektuje judikaturu ústavního soudu. To je všechno. Jenom musíme se bavit reálně. Samozřejmě můžeme tady vykřikovat všichni, kdo jsme velký bojovníci proti tomu, aby soudci měli velký platy, ale v reálu to skončí úplně stejně blamáží, jako byly ty církevní restituce. Si to pamatujeme velmi dobře. Zdaňování církevních restitucí. Kolik měsíců jsme to projednávali ve sněmovně, jak se tam všichni byli v prsa a nakonec to skončilo tím, že to ústavní soud shodil a bylo to marná práce. Ale já teďka nevím, proč se rozčilujete, vy jste ve vládě, vy nám tam něco předložte, aby to nebylo. To je váš návrh vládě. Já věřím, že se vy se teďka rozčilujete sám nad sebou. Já věřím, že se domluvíme a že to dopadne dobře. A ani nejde o to, že by snad soudci měli mít nízké platy, já je považuji za jednu z velmi důležitých součástí tohoto státu, takže oni si bezesporu pro to, aby byli nepodplatitelní, bezesporu jako vysoké platy zaslouží. Jde jenom o to, že ve chvíli, kdy dochází k nějakému zmražení, k nějakým úsporám, že nemůže být soudce, ale žádná jiná část veřejného sektoru prostě nemůže být mimo. Tak děkuju, pánové, k tomuto tématu. Ale velké části lidí, zase státních zaměstnanců, rostou ty platy. A co já považuji ještě za důležité říct a co si myslím, že teda nebylo správně, je, že se nezvyšují aspoň částečně platy pracovníkům hygienických stanic. To je věc, která si myslím, že se měla řešit a že ti lidé by si to zasloužili. A pokud chceme, abychom zvládali pandemii v budoucnu, tak je potřeba, aby v této oblasti bylo dostatek lidí, kteří se tomu budou věnovat, aby ti lidé byli oceněni. Dobře, nechám ještě reagovat pana Skopečka jako zástupce vládní strany. Nebyla to chyba. Michalek je taky zástupce. Tam se proto pane Skopečka, jestli s tím také souhlasí, protože hnutí SPD to velmi kritizovalo, že pracovníci KHS z toho byli něti. Možná se debatovat o nějaké úpravě. Mně jde skutečně o to, že my potřebujeme spořit, že bez toho, aniž bychom prostě sahli na to, že odcházející vláda, která neměla na to prostředky v rozpočtu, tak slíbila skvělé navýšení mest na rozloučenou, jak se říká, tak to potřebujeme dostat do nějaké rovnováhy ve vztahu k našemu stavu veřejných rozpočtů. A jestli tato věc je samozřejmě doučibící, tak ji upravme. Pane Michalku, a teď začnu to druhé téma u vás. Máte stranu nového předsedu, včera byl ve funkci potvrzen při vašem hlasování. Pan Ivan Bartoš dál povede Pirátskou stranu. Řekněte mi, jak velkou škodu podle vás napáchala ta veřejná diskuze, ty hádky otevřené na sociálních sítích i vyjádření kandidátky Jany Michajlidu, že se otevřeně přihlásila ke komunismu. Kolik voličů vám to vzalo? Já si nemyslím, že by to napáchalo škodu ve smyslu, že by se něco jako zásadním způsobem, samozřejmě u části lidí to mohlo ohrozit nějakou důvěru, ale myslím si, že Pirátská strana zůstává taková, jaká byla. Bylo tam jedno nešťastné vyjádření, já jsem s kolegyní mluvil osobně, ona je vždycky lepší probrat to s lidmi osobně. A pak jste se k tomu i taky veřejně vyjadřoval. Já jsem se k tomu i veřejně vyjadřoval, protože jsme to byli my Piráti, kdo do programového prohlášení vlády prosadil, že se napraví nespravedlnosti způsobené komunistickým režimem, že skutečně... No a právě proto teď toto vyjádření. Kolegyně chtěla vyjádřit, že jí je blízký
komunitární způsob života, což je něco úplně jiného. Použila slovo, které evokuje naprosto jiné konotace, evokuje tady protiprávní a nelegitimní režim nejenom v Československu, ale i v řadě dalších států, které způsobily obrovské utrpení. Takže bylo to samozřejmě znásobené tím, že se rozhodla kandidovat na takovouto veřejnou exponovanou funkci, ale Pirátská strana i potom zasedání celostátního fóra zůstává tak, jak jsme se sami vymezili, jako středová liberální demokratická strana, která má silný protikorupční program. Tato vaše paní kandidátka získala zhruba 289 hlasů v tom prvním kole z tisícovky. Dá se to interpretovat tak, že takové části vašich členů to vyjádření o komunismu nevadí? Nebo že se k němu sami hlásí? Ne, tak takhle bych to určitě neinterpretoval. Interpretoval bych to tak, že lidé hodnotí nejenom způsob, jakým se určitá věc nafoukne v médiích, ale hodnotí toho člověka, jak ho znají z osobní interakce. A myslím si, že tady naprosto mohu vyloučit, že by tato kolegyně nebo kterýkoliv z našich kolegů prosazoval něco, co je spojeno s komunistickým režimem. Kdyby tomu to tak bylo, tak by to skutečně bylo naprosto neslučitelné s hodnotovým vymezením Pirátské strany. A občas v každé politické straně, přiznejme si to, je určitý exces. Já koukám na kolegu z SPD, oni taky měli některé excesy, ale... Uzavřete Pirátské fórum, protože toto možná už není ani exces, ale je to symptomatické. Tam se prostě něco řeší, chytí se toho novináři a pak vy a včera názor... to říkalo při tom sjezdu online, který jsem sledovala, i někteří vaši kandidáti i členové, že vás to prostě velmi poškozuje. Já se domnívám, že v té veřejné diskuzi, kdy v podstatě se obrovským způsobem nafukuje a medializuje každá blbost, která se někde někdo napíše, tak si myslím, že by bylo opravdu šťastné, kdyby lidi vypouštěli promyšlené svoje nápady, prodiskutované aspoň trochu, než je pustí do toho veřejného prostoru. A tím všichni pomůžeme tomu, aby se ten veřejný prostor skultivoval. Myslím si, že to je věc, která platí nejenom pro Piráty, ale pro všechny subjekty a vůbec i lidi, kteří se nějakým způsobem vyjadřují na sociálních sítích. Tak uvidíme, jak to dopadne. Na sociálních sítích se řeší různé věci. Pane Skopečku, jakými obavami jste sledovali ten včerejší sjezd a tu diskuzi předtím? Já jsem sledoval s obavami. Výměně vedení strany, já respektuju vnitrostranické mechanismy volby v jakékoliv politické straně a nezdá se mi fair předtím, než je výsledek známý, komentovat nebo říkat, jaký kandidát se mi líbí více či méně. To je prostě suverénní rozhodnutí Pirátů. Já bych chtěl gratulovat tímto ještě nově zvolenému, znovu zvolenému předsedovi Pirátů, panu Bartošovi. A to je tak jediné, co ke včerejšku k Pirátu můžu říct a budu to respektovat u kohokoliv jiného. To jsou prostě nominace, které si mají vyřešit ty strany sami. Děkuji, pánové z opozice. Jestli chcete, můžete se vyjádřit. Mnoho vašich kolegů z opozičních řad využilo toho výroku. Bylo to velké téma na sociálních sítích. No tak já, když jsem se díval na sociální sítě, tak více to komentovali koaliční partneři a poslanci a politici z těch zbývajících 4 stran, když už jsme u toho a my jako opozice samozřejmě využíváme té příležitosti a já jsem to řekl na začátku, my se budeme chovat jako stejně jako opozice, jako se tato opozice chovala k nám, takže to je prostě bumerang, který se vám vrací a je to váš problém. Jinak já jsem také panu novému nebo staronovému předsedovi poblahopřál k jeho vítězství a popřál jsem mu, aby plachtil na vlnách rozumné politiky. Mě osobně ten výrok vaší paní kandidátky nepřekvapil, protože v Praze občas tedy bojujeme s vaším panem primátorem a některé takové progresivistické nápady, které vycházejí z dílny Pirátské strany, tak obsahově k tomu mají docela blízko. Ona udělala jenom to, že prostě nahlas řekla, kam jí srdce táhne a co tak jako probublává a na co si profesionální politik už dává samozřejmě pozor a některá výrazy nepoužívá, ale já mám takovou zkušenost i přesto, že kolega Jakub Michálek, s kterým se známe ze zastupitelstva, krutí hlavou, je to tak. Pane Jindříře. Tak já myslím, že je dobře, že Piráti se odkopávají stále více a více i přes adoraci ze strany veřejnoprávních médií, který samozřejmě Piráti protěžovali tady celé volební období a tvářili se, že to je spása světa. Já si myslím, že už se otvírají oči těm občanům a voličům, nebo spíš už bývalým voličům Pirátské strany, takže mě to vůbec nepřekvapilo a myslím si, že naprosto je dobře, že tady tyhle názory v tom veřejném prostoru zaznívají, protože aspoň ukazují tu pravou tvář té strany. Zvláštní, protože když jsem seděl naposledy s Tomem Okamurou, tak mi říkal naopak, že se máme bránit, že jsme znevýhodňováni ve veřejnoprávních médiích. Tak si to tam nějak rozmyslete, jak to teda vlastně je. Ale určitě
Praze Zdeněk Hřib není žádný komunista, to je samozřejmě nesmysl. Že politika nápady v Praze má blízko k nějakým těmto směrům. Absolutně vylučuju. Zase se vyvarujme toho, že se řešení rozumných problémů, jako je třeba extrémní nedostatek bydlení v Praze, který zasahuje mladé rodiny a děje se vůči nim velká nespravedlnost, že mladá rodina dneska v podstatě nemá možnost získat bydlení, tak neoznačujeme snahu o řešení těchto záležitostí jako komunismus. Tak, to by bylo nesprávné. Myslím, že tady se všichni shodneme, že komunismus je prostě nesvobodná antidemokratická prostě ideologie, se kterou máme strašlivé historické zkušenosti a že budeme všichni dělat, protože už se tady u nás nezopakuje. A co já vidím jako mnohem nebezpečnější a tady navážu a na kolegu, jsou ty levicové progresivistické ideologie, které mají často podobný cíl, jenom na to jdou jinou cestou. A bohužel s nima ještě tu historickou zkušenost nemáme, čili ta obliba těch podle mě velmi nebezpečných ideologií je prostě větší, protože jsou pod mnohem oblíbenějšími nebo ne historií tolik zatíženými vlajkami. No, protože, když se podíváte na sociální sítě, tak ten výrok obnážil to, že prostě někdo pak nepoužívá to slovo komunistické, ale právě ty progresivistické a už se tam právě rozvíjela ta debata, jestli by miliardáři neměli více přispívat, jak se oni chovají ke svým zaměstnancům a tak dále. A už tam byly takové ty jako prvky třídního boje. Přesně tak. A to jakoby obnažil ten výrok, který já jsem třeba nekomentoval, ale už tam právě začaly takový ty progresivistický, takový ty zkoušky, co ještě teda ta společnost jako vezme. Pánové, já vám děkuju k tomuto tématu. Budeme pokračovat v diskuzi za malou chvíli na CNN Prima News. A já vám děkuju, že sledujete Partii. Za malou chvíli jsme zpátky. Dobrý den, na CNN Prima News sledujete Partii. Přeji vám krásné nedělní poledne. Mými hosty zůstávají Jan Skopeček, Jakub Michálek, Patrik Nacher a pan Jan Hrnčíř. Pánové, děkuju vám za to. Pojďme na další téma. A to je situace kolem omikronu povinného očkování. Začnu možná trošku ze široka, ale událostí, která vzbudila nejenom na sociálních sítích po celém světě velké emoce. Dění kolem Novaka Djokoviče v Austrálii. Co se o to myslíte, pane Skopečku? Já nevím úplně přesný detail, ale mám informaci, že někde uvízl v hotelu. Neumím to komentovat. Řekla jste ze široka a myslím si, že se asi můžeme shodnout, že to je trošku napříč politickým spektrem, že každý k tomu máme přístup buď liberálnější, nebo se v uvozovkách ti lidé více bojí. Já jsem v celé té debatě od začátku, kdy tu COVID máme, patřím do té liberálnější části, kdy prostě jsem přesvědčen, že těch příkazů, zákazů, restrikcí ze strany států, obecně státních institucí má být méně, čili mě nějaké uvěznění tenisty, kterého mám konec konců jako tenistu rád, tak mě žádnou radost nedělá a nedělají mi žádnou radost prostě přehnané lockdowny. Nedělá mi radost to, co se stalo, tuším, že v Nizozemí prostě brutální zásah policistů vůči protestujícím. V debatě v České republice o tom, jestli má být povinné očkování nebo nepovinné, tak jsem jednoznačně na straně nepovinného očkování, protože nechci hloubit příchopy ve společnosti. Promiňte, pane Skopečku, a nevadí vám, že to rozhodnutí chce pan ministr Válek, jestli zůstane v té vyhlášce o povinném očkování i COVID-19 oznámen až v polovině února? Je to ministr zdravotnictví, myslím si, že by to měl být on, kdo ve finále to rozhodnutí dodá po diskuzi ve vládě, ale pokud se ptáte na můj osobní názor a konec konců myslím si, že to je i názor Občanské demokratické strany většinový, že my jsme proto, aby se co nejvíce lidí očkovalo, motivujeme ty lidi, říkáme, že zejména ta riziková skupina se skutečně má očkovat třetí dodatečnou dávkou, ale pokud se ptáte mě, jestli bych to zaváděl jako povinnost, tak žádném případě. Patriku Nacher, vy jste se vyjádřil k Novaku Djokovičovi na sociálních sítích, nazval jste to salámovou metodou, postupně to může dojít tak daleko, že nepůjde o to, kdo je nejlepší, ale kdo je řádně naočkován, napsal jste. Mm-hmm. Tak to čtete, tu situaci kolem něj? Přijde mi to prostě přepálené, protože bavíme se tady o nějakém turnaji, o nějaké sportovní události, která sama o sobě i z bezpečnostních důvodů je velmi pod kontrolou, kde ty sportovci se to dá udělat tak, že v zásadě s nikým vůbec nepřijdou do styku, jdou do hotelu na trénink, zpátky na
zápas a podobně. To znamená, že jakoby přepalovat ta opatření u sportovních akcí tohoto typu, to tam nevím, jak se bude odehrávat ta olympiáda. Jo, tady se bavíme o jednom tenisovém turnaji. Tak tam je, myslím, povinnost být naočkován. No a jinými slovy jsme u obsahu toho mého tweetu. Prostě bude to o tom, jestli ten sportovec má nějaký výkon, ten sportovec je zdravý, jinak by nemohl trénovat, anebo jestli je naočkován. Jde o to, jestli ten člověk to dál šíří nebo ne. Ty může šířit i ten naočkovaný. To znamená, naočkovaný, který to může šířit úplně stejně jako ten nenaočkovaný, tak má natrénováno méně, ale pojede na olympiádu. To mi přijde prostě úplný úlet a tady já v tomhle souhlasím s kolegou. Pane Hrnčíři, jak sledujete to dění? Přesně jak to vidím, mě to přijde absurdní, mě už to připadá jako spíš covidové šílenství a to, co předvádí ta Austrálie. Dokonce, kdy tomu Novaku Djokovicovi vydali povolení, on to nebylo, že by si výjimku. Tam tak výjimku, ano, že by si tam jenom tak přijel, on dostane výjimku a pak si nějaký úředník řekne, že ta výjimka se mu zdá být málo a někde ho tam zavřou, zdravého člověka, sportovce, prostě jako mě to přijde opravdu jako absurdní tady to šílenství, a už by to mělo skončit. Jenom dodám, česká teniska Renata Voráčová už Melbourne opustila, protože skončila ve stejném zařízení. Omlouvám se. Pane Michalku, váš názor na to dění? Já jsem to popravdě vůbec nesledoval. Já jsem měl úplně jiný starosti, než sledovat zahraniční tenisty a hodnotit. Nejde o zahraniční tenisty, ale o celý svou politiku v oblasti covidu. Já jsem člověk, který je liberálně středově založený, takže samozřejmě svoboda je pro mě důležitá. Současně si myslím, že každý stát si může nastavit, jak uzná za vhodné ty svoje regulace, a když tam někdo jede, tak to se jim hod musí podvolit. Já nevím, jestli to byl exces nebo to nebyl exces, ale když já někam jdu na návštěvu nebo jedu do nějakého státu, tak logicky musím respektovat pravidla toho státu. Ale můžeme říct, že to je odstrašující. Já souhlasím jako s tou částí, co říkám, pro mě je to odstrašující případ. To mimochodem, ale to dobře, to jste řekl pěkně, pane kolego, ale to vrací úhel pohledu třeba na imigrační krizi. Že věta by se dala tesat, že když někam jedu, tak musím respektovat ta pravidla té země. Když to platí u covidu, tak by to teda mělo platit i u těch všech ostatních věcí. Jednoznačně, tady zase souhlasím já s kolegou. To jiná věc je, jestli teda z mého pohledu bych si přála, aby taková pravidla platila u nás. To je samozřejmě úplně jiná otázka. Já nechci, aby v Česku platila pravidla jako v Číně nebo v Rusku nebo v nějakém jiném autoritářském státu. Chceme tady budovat svobodnou společnost, liberální demokracii, tak jako to máme v ústavě a ty hodnoty, které tam máme zachycené. A myslím si, že postoje, které jsou, řekněme, přehnaně agresivní, a zvlášť teď v době, kdy dochází k vývoji toho viru, to znamená, máme tady vir, který má jiné charakteristiky, než byl ten vir, když nastupoval, protože ty viry se vyvíjí samozřejmě v průběhu času, tak nějaká přehnaně represivní opatření nejsou v tomto ohledu na místě. V té debatě o povinném očkování proti covidu, ať už o věkové skupiny 60+ a pro profesní skupiny některé, jak je to stanoveno v té vyhlášce nyní, stojíte kde? Měla by vláda upravit, neupravit? To musí rozhodnout ministři, kteří jsou tomu příslušní. Já jsem zaznamenal, že třeba kolegové Černochová a Rakušan původně se přikláněli k tomu, že si myslí, že ty profesní skupiny, které spadají pod zaměstnance státu v jejich rezortu, by měly být očkováni. Zaznamenal jsem, že tam jsou protesty, že ti lidé to vnímají jako nespravedlivé a v některých případech mohou mít například různé kontraindikace nebo vlastní osobní důvody, oslabenou imunitu, různé nemoci a tak dále, pro které se tomu podvolit nechtějí, ale je to věc, kterou si myslím, že nemůžu úplně tady komentovat já, protože nemám ani ty informace, jaké to může nebo nemůže mít důsledky, a já se tady rád vyslechnu argumenty, které přijdou z vlády. Strany současné vládní koalice nebo někteří její představitelé slibovali, že do toho systému prokazování bezinfekčnosti, jakkoliv je to slovo vlastně nepravdivé, vrátí i testování do restaurace i s testem. Teď ministr Válek váhá. Není to chyba, pane Skopečku? Nesklamali jste některé své voliče? Já myslím, že ne. Já myslím, že se i tím, že vlastně se třeba zkracuje karanténní lhůta, tím, že jako je tu velmi silná debata o tom, že očkování nebude povinné, takže se nevydáváme určitě represivnější cestou, než byla předchozí, než jak fungovala předchozí vláda. Slibovali jsme, že nechceme žádný plošný lockdown, to určitě jakoby dodržíme. Čili v tomto směru já si myslím, že ta vláda jde liberálnějším směrem, než ta předcházející. Jsem přesvědčen, že i dobře
dobře ví a snaží se o to, aby jakákoliv vyjádření a jakékoliv opatření nebyly soudem zpochybňovány, aby vydrželi ten soudní test. To je určitě správná cesta. Rovněž si myslím, že prostě musíme začít velmi vážně mluvit o tom a vysvětlovat lidem, že s covidem prostě se musíme naučit žít, že to je nemoc, která nezmizí ze světa ani z České republiky, že sem pravděpodobně budou přicházet další a další mutace a že náš způsob života a naše fungování musíme co nejvíce přiblížit tomu období před covidem, protože by bylo obrovskou ztrátou, kdybychom se tou nemocí změnili nebo se nechali změnit tak, že prostě omezíme si dobrovolně svobodu, změníme svůj způsob života. Co považuji třeba nicméně v tomhle světle za chybu, byla ta kampaň té předcházející vlády, která se jmenovala Tečka. Myslím si, že to zbudilo trošku neočekávané naděje ve smyslu toho, že po očkování prostě ten covid zmizí a už tady nebude. Myslím si, že to slovo nebylo zvoleno správně a že ve finále uškodilo. To přiznávají někteří představitelé vládních stran. Názor pánů z opozičních hlavic na ta nově zavedená opatření proti šíření covidu, respektive té varianty Omikron. Karanténa 5 dní, nově do ní budou muset i lidé po očkování a povrdělání nemoci po rizikovém kontaktu a testování i osob ve školách a v zaměstnání i po očkování a prodělání. Ano nebo ne? Chybí vám tam něco, že bývá? Já nebudu kritizovat za každou cenu, jako to dělala předchozí opozice, takže třeba to, že se mají testovat i očkovaní, je v pořádku, protože tím se vracím konzistentně k tomu, co jsem řekl před chvilkou, že i ten očkovaný to může přenášet a nemůže to být benefit. Benefit očkování je, že bude mít lehčí průběh a je to samotné zdraví, nikoli v to, že nebude testován. Takže to, že se testují i očkování, je v pořádku. Co mě tam trochu chybí, je právě to, na co jste se ptala předtím kolegu, že bylo slibováno, že se vrátí do hry ty PCR testy, to znamená, že se budou testovat. Ten systém OTN. OTN a teď je ON a tak to se nevrátí, to znamená, že to byl zase nějaký příslib, ale přitom to setrvává, to znamená na té současné nebo na té původní situaci, to znamená, že to působí divně, že to ta opozice kritizovala, když se dostala do vlády, tak to ponechala. Promiňte, nechci skákat do řeči, ale ten argument pana ministra Válka, že je tady nepředvídatelný, zatím neznámý jiný Omikron, ten se vám nezdá platný? Ten se mi nezdá, protože celý ten covid je nepředvídatelný od začátku. To znamená, dokud já jsem v opozici, tak je to předvídatelné, když pak přeberu zodpovědnost, tak je to nepředvídatelné. To mi přijde trochu nefér, protože jak vidíme ten covid, teď je nějaká chřip covid nebo co teď, jo, takže ono, když už to pak to mutuje, pak už to bude mutovat jako různě v kombinaci s jinými nemocemi. Co mě spíš přijde, jak slibovala vláda, že to bude předvídatelné a logické, je, že ti zaměstnanci, kteří budou mít pozitivní antigenní test, tak jdou tedy na 5 dnů domů, ale že tam není ta kontrola tím PCR testem. Což ale u dětí je. To znamená, že to dítě, který má antigenem pozitivní, tak pak půjde na PCR, aby potvrdil pozitivní. Proč to není u těch zaměstnanců? Protože víme, že u těch antigenních testů může být celá řada falešných pozitivních testů. A u toho zaměstnance je to teda ještě dvojnásob horší, že najednou prostě tady také může jít 10 000 lidí zůstat doma, nejít do práce i přesto, že budou mít falešný negativní. Jako pokud se nemýlím, tak ve chvíli, kdy mu vyjde PCR test negativní, tak ta lhůta může být kratší. Tak. Čili ten člověk bude motivovaný, bude-li chtít chodit do práce a bude-li mít pocit, že skutečně nemocný není, že nemá příznaky, tak ve chvíli, kdy si udělá PCR test, tak jako to z té kanály. Ale není tam automatismus, jako u těch dětí. Pan Hrnčíř, váš názor na ta nově přijatá opatření jsou dostatečná, přehnaná? Tak já mám pořád pocit, a když to sleduju teď i v tom zahraničí, třeba ta Francie, tam 300 tisíc nakažených denně a podobně, ale přesto nestoupají ty počty těch hospitalizací. A když jsem se díval i na tu statistiku u nás těch hospitalizovaných pacientů, tak drtivá většina z nich je tam pouze z toho důvodu, že mají infekční chorobu, nikoli, že by potřebovali nějakou intenzivní péči nemocnice, ale že musí být nějakým způsobem izolováni. To znamená, to je dobrá zpráva, to znamená, že to potvrzuje to, co říkají odborníci, že ten Omikron skutečně nespůsobuje ty těžké průběhy. Zatím to tak nevypadá, tak, ale varuji, že v těch absolutních číslech. To znamená, to je dobrá zpráva. Já mám pořád pocit, že by třeba spíše měli se testovat ne automaticky takhle všichni, ono to stojí dost peněz a to se nebavím o nějakých dalších dopadech, určitě životním prostředí další věci, že to z toho plynou toho odpadu. Že prostě ty, co se cítí zdraví, nemají žádné příznaky, žádné choroby, prostě aby se testovali, pak se ukáže falešný test, ale do karantény, pak se ukáže, že to teda bylo falešné. Navíc ještě říkají, že ty mutace prostě
způsobují tu falešnou pozitivitu jako větší u těch testů, protože zase jsou tam jiné ty bílkoviny a tak dále. Takže myslím si, že by se skutečně jsme se měli vracet tomu normálu, který kolega jako říkal, a v podstatě člověk, který se cítí zdravý a skutečně nic mu není, nemá žádné příznaky nemoci, tak s ním nenakládat jako automaticky nemocný nebo potenciálně nemocný. Děkuju vám, pánové, za to, že jste byli mými hosty. Naschledanou. Děkuju, krásný zbytek neděle. Díky za pozvání. Buďte zdraví. Politiku a výroky z partie budeme komentovat a pokračovat v nich i v Partii Plus. Našimi hosty budou politologové Daniel Šárovec, Petr Bláha a molekulární biolog Omar Šerý a Jiří Šinkora, imunolog. Vy se mějte hezky, přeji vám krásnou neděli. Naschledanou.